Královskou rezidenci si můžete pronajmout za závratnou cenu $88,000 za noc. Historický palác Maharáži Savai Man Singha II. V Jaipuru, který se nachází v indickém státě Rajasthan, je na webu Airbnb uveden jako Heritage Stay. Tento palác kdysi patřil Maharážovi Savai Man Singhovi II. A jeho rodině, která v části paláce stále bydlí. Palác má 7 ložnic, 7 koupelen, soukromý personál a osobního komorníka, který poskytuje přístup do všech pokojů, nádvoří a zahrad. Nabídka na Airbnb popisuje tuto nemovitost jako nezapomenutelný zážitek a dodává, že každý centimetr paláce vyzařuje ryzí luxus. Co zní toto video, pravděpodobně žijete v modernizovaném světě. Věděli jste ale, že existuje izolovaný ostrov, který odmítá vliv okolního světa. Severní Sentinelský ostrov se nachází v Indii a je domovem izolovaného kmene známého jako Sentinelci. Tento kmen je původním obyvatelem ostrova a je součástí širší skupiny nějaký nápad. Jsou považováni za jeden z nejodlehlejších národů na světě a důsledně odmítají jakoukoliv formu interakce s vnějším světem. Sentinelci jsou vůči cizincům nepřátelští a v minulosti napadli a zabili každého, kdo se k ostrovu přiblížil. Kvůli jejich nepřátelské povaze prohlásila indická vláda v roce 1956 ostrov za kmenovou rezervaci a cestování na ostrov je přísně zakázáno. Velikost kmene je obtížné odhadnout, podle různých zpráv se pohybuje od několika jedinců až po přibližně 200 osob. Aby indická vláda zabránila vnějším vetřelcům, udržuje kolem ostrova ozbrojenou hlídku. Jakýkoliv pokus o kontakt, ať už úmyslný nebo náhodný, vedl ke katastrofě. Dokonce i při přeletu nad ostrovem se objeví a pokusí se vás sestřelit svými luky a šípy.